žijete v nádherné době. Snad jsem si někde otrn pích a psal pak své balady v mdlobě. Na lehkou váhu bral jsem vzdych. Žijeme v nádherné době. Žijeme v nádherné době. Jsem měl rád hudbu, kterou dělal pan Horáček s panem Hapkou. A jelikož jsem svým způsobem jejich fanoušek, tak jsem si projížděl na internetu nějaké jejich stránky a úplně náhodou jsem narazil na stránky Kudikamu. Tak jsem si to pročítal a uviděl jsem tam kolonku Příležitost pro autory. No a tak jsem si říkal, to je zajímavé, kdy to zkusím. Vůbec jsem si od toho nic nesliboval, protože já se cítím jako velký amatér. Teď jsem četl vlastně ty balady a vůbec mě nenapadlo, jak k tomu vlastně přistoupit, jak to udělat. Jako, nic jsem to nedělal, ale zkusil jsem to, udělal jsem jednu skladbu. Nazdar, chlapci! Pak jsem udělal další. A začal jsem to panu Hráčkovi posílat, ale překvapilo mě vlastně to, že mi vůbec odepsal něco bez smyslu. Jo, jakože je to fajn, skladejte dál něco takového. Vůbec to, že přišla odpověď od pana Hráčka, to mě šokovalo, protože já jsem do té doby vlastně v životě neskladal na text. A tuším asi po dva, že jsem udělal 22 skladeb. Už jsem to i zabalil, jsem říkal, už nebudu skládat, to nemá cenu. Že si udělám 20 skladeb a v podstatě ani jednu skladbu nakonec pan Horáček nevezme. Jsem říkal, tak to ne, to prostě nemám. Ale pak jsem si říkal, ale ne, zkusíme to ještě dál. No a to byla taková náhoda. Ráno kluci odešli do školky, do školy. Přišel nápad nějaký a složil jsem skladbu, hudbu k baladě Babí léto. Či na sojku, jak Rigoletto. Tak ještě pojďme. Ono je to vlastně takhle. Či na sojku, jak Rigoletto. Jo? Protože ono to je vlastně vždycky, to je prostě přesně na slabiky napsaný. Jako jo. To čekání, než mi odepsal, bylo právě v tom, že možná to je ono. Už bych mohl dostat teďka to vytoužené razítko, protože pan Horáček, když to zhudebnění se mu líbí tak, že už si myslí, že to je to nejlepší, tak označí tu danou baladu a už není volná ta balada k dalšímu zhudebňování. Pustíme Hinka, jo? Když jsem udělal to Babí léto, šel jsem vlastně do práce a jsem si říkal fufu. A zapnul jsem si tam o přestavce mail a tam bylo jako pana Horáčka, se mu to líbí to a potom vlastně, že tam mám to razítko, tak jsem si říkal jo. Tak jsem to zvládl. Babí léto, babí léto. Ano, ano, to je ono. Na křiša. Díky. Víte co? Nejraději to hned z rána. Člověk, když ráno se probudí a když jsem tu sám, provodím kluky vlastně do školy, do školky, přijdu tady, udělám si kávu a mám klid. Jsem tu úplně sám a vesměs potom
zajdu se třeba projít se psami a potom to není o inspiraci, to je o té náhodě, že prostě najednou to tam je ten nápad, přijde to tam. Ale ještě to není vše, ono se to musí nahrát a teďka při tom nahrání zjistím, že to vůbec není dobré. Jo? Že, nebo takhle, já sám nevím, jak to vůbec bude znít. Až když to nahraju, tak vlastně teprve to poslouchám a říkám si, to ne, to je špatně, to vymažu, uděláme to jinak. Vždycky se nejvíc bojím toho, že třeba že už ten napad nepřijde, protože tím to končí. Ani nějak na sílu to lámat, to vlastně nemá cenu. Takže vlastně, když přijdete za rok, tak vám můžu třeba říct, no, ten napad už nepřišel, tím to skončilo. Ale i tak to bude v pohodě. Vlastně jsem si s tím splnil veškeré své sny. Není to úžasné? Asi jo, že? Usnula jsem kolem třetí a hned se zase probudila. A ty si řekl, co pak je ti? Mé potěšení, moje milá. To smůlu vzadu na motýl, či na sojku jak rigoleto. Tak ráda bych tě políbila v tom, ale přišlo babí léto. No, tam byla moc pauza, se mi zdá. Jako ale takhle, to, hele, u Šanzonu to nevadí, jako jo, vyloženě. Tak já nevím, jestli to funguje, co myslíte, Lucko? Mně se to líbí, ale ono to má i v harmonii, protože vy jste to tam měl takový vyřčený, že to nebylo úplně jako v harmonii. A teď ona to dala bára do, jako je to... Může to být, jo. To líbí. Kam odběhly ty hodné děti? Vždyť Eliška a Bohumile tu rajtovali na hříběti a malá Vlasta žadonila. Ať dám jí věnec, že je víla, a pak mi řekla, hezké je to. Já pro hřeben se otočila a uviděla babí léto. Noc něco šeptá, podněšila, jak Arbesovo romaneto. Má hříbata se ohřebila, je po létě, je babí léto. Já to vždycky obračím. Já myslím, že to je velmi krásný. Tak hotovo, máme. Super, výborně. Máš to? Máš to. Jo, to je moje pracoviště. Momentální, současné, přechodné. To jsou ty komnaty. To jsou ty místa vzniku. Přišla noc, byla vraná, noc, která volá na výslech. Když vítr po mně deštěm šlech, já šla jsem celá sešlehaná. Svět samý hosten, samá hrana, a přesto mě to neskruší. Jak nemluvňátko vlk tuší, mám pocit, že jsem milovaná. Je to asi 2 roky, jsem našel na doporučení přátel na webových stránkách pana Horáčka k dispozici balady, vionské balady. Tak jsem si je pročetl, díval jsem se na to, jaké jsou, velmi mě zaujaly, některé víc. Pár jsem si jich vybral a
pokusil jsem se je zhudebnit. No já si myslím krim na pána, snad nemám perly do uší, mě ale nic tak nesluší, jak pocit, že jsem milovaná. Já prostě se necítím jako skladatel, to je... To tak není. Já nejsem skladatel. Vůbec. To by si v životě nemyslel. I svarní kaple svatá Anna mi vážně řekla všeho ne. A taková ta až dětská radost třeba z té milované, která není, nedostala razítko. Ale to není důležité. Důležitý byl ten krok. A pak následně můžou přicházet kroky, které mění život a další situaci, ale to my si nevymyslíme. Jen pocit, že jsem milovaná. Chci jí dotískat do piana a křičet, já už nejsem z těch, jímž bledá bída krátí den. Mám pocit, že jsem milovaná. Někdy se snažím moc a pak cítím, že je lepší udělat to, že si lehnu. Tak si lehnu. Říkám si, že to přijde. Třeba. A třeba taky ne. A taky to taky je. Nikdy to přijde, nikdy ne. Ale nemá smysl, když je to zase tak člověk zatne a jako chce a chce a chce. Ono to nefunguje. Ale to neznamená, že když se něco píše, že to neznamená, že to musí být hned. Je to jak kdy. Je to jak kdy, protože... To slyším často, určité ty věci slyším a vlastně se nacházím a zapisuju je do not. Vlastně určitě tuška a papír na začátku je. Prosím vás, děvčata, jenom jednu věc. Anděl je hravý jako dítě křížem. Tak, dáte křížem. Pozor, jo? Anděl je hravý jako dítě křížem. Já jsem potřeboval písničku pro tři holky. A zase jsem nevěděla, tak jsem zkusil po druhé šáhnout na balady pana Horáčka a našel jsem nádhernou baladu Nepolíkejte andělíčky. Ta balada je v rámci českého kalendáře březen. Začíná: schází se kapka s kapkou skrytě v kolejích městských tramvají, v roklích i v lese na pažitě, mlčky se spolu líbají. V každé z nich anděl potají, doufá, že z kapek budou říčky. Když se k vám přes práh vydají, nepolíkejte andělíčky. Díval jsem se na ty tři holky a představoval jsem si, jak to zpívají, co to prožívají a co asi dělají kapky, když se schází. To mě opravdu pobavilo, rozesmálo, udělalo mě to radost. Ça va durer combien de temps ?
Ça commence à 7h à finir. Ah, c'est juste un jour. Oui, oui. C'est seulement samedi. Ça commence à 19h et après c'est le tournoi, après c'est le DJ, danser, derrière. Ouais. C'est impossible. Tak já jsem Arnaud Mathieu, já jsem Francouz a já žiju v Čechách už 5,5 let. Já jsem měl štěstí, že jednu písničku, kterou jsem skládal pro pan Horáček, vyhrála jako mezi ostatní a bude na album Český kalendář. Já jsem studoval hudbu a mimo ostatní jsme měli kurz aranžement. A tak jsem to dělal trošku školní, jakože jsem fakt respektoval všechny ty pravidla a tak. A jsem to poslal jakoby jen tak. To mě hodně motivovalo, protože pan Horáček mi odpověděl, že on mi napsal v podstatě, hele, pokračuj, jako tohle je ještě ne úplně ono, ale pokračuj, to je dobrý. A ještě jedno, to je spojení, jako vždy, jako jsem říkal dřív, elektrozvuky a klasické zvuky, v tom případě sbor. A pak... Jednou ze střech, jindy z polí, z kraje lesa, odkudkoliv, hlasy plné rzy a soli, roztrčené, uondané, každou chvíli zadrmolí, co se s námi asi stane. To setkání s Barou Basíkovou, to bylo takový skvělé, jako to je tak silná osoba, zároveň velmi příjemná a normální, jako. Ale jako práce je práce, že jo, tak pak, když jsme se dostali do toho, že když ona to nahrává, musím ji trošku nasměrovat, nebo jak bych říkal, poradit, tak, ohledně interpretace. Jo, já mám poradit Bára Basíková, ohledně interpretace, co to je to. Ale OK, tak jsem se cítil velmi klidně. Smávech línele z úst folí, první chlítky Kriste pane, tuším vojsko pod chocholí. Ta čestina v textu mi vůbec nevadí, jako to mě neomezuje, protože když skládám, cítím se víc méně jako radiotransmitor, jako radiotransistor nebo tak, že prostě začínám s tou melodie, a bum, slyším harmonie, tak to jenom dám. A pak ti napadí přijdou takhle a jsem jenom jakoby ten, jsem tady mezi ti napadí a ten počítač, abyš mohl, počkej, jo. Věřím, že práce, jestli člověk pracuje dost, tak může se dostat kamkoliv. Já pracuji taky jako blázen, jako nebudu lhát, jako pracuji furt a mě to baví a já jsem velmi rád, že mám sen, protože já setkám tolik lidí, kteří žijou a jako nemají nějaký globální směr, nevím kam jdou. Já potřebuju cítit, že jdu někam. Jedna téma, která je dost důležitá pro mě, to je jaro obecně. Protože myslím, že jaro v přírodě jako je spojený s jaro ve srdce a v mozek lidé, jakože prostě nový možnost. A co se s námi stane, to je jakoby ty semínky, nebo to je nový šans. Já jsem tady. Ding.
ja som si koukal na tie razitka, tie to meno som už videl. No ešte, a ešte, a ešte. To si, a pak som nejak, som ty googloval trošku a som nic nenašel. Tak no, to... o mne nejde nic najít. No, no tak možná, že od dneska jo, bude. No. A ty? Ty jsi vlastně z Francie? Jo, já jsem z Francie. A známý skladatel? No, vůbec, jako. Neznam. Takže taky jako doma? Ty. No, právě jako ty, no. To je fakt hezký. No, no, já vím, že já už se vlastně dva roky už skládám tady do tohoto projektu. No, to je fakt, že to začalo. Takže, no. A kolik písničky takže mám náskok. A písničky si posílal kolik, jako? 40? Hm? Kecář. No, no. Vážně? Fakt? Jo, takže, aha. No, ok, no dobře, tak. Ok, už to chápu, že je prepejt. Tak jenom tři, ne? Jo. A nebo vlastně čtyři, tady předtím jsou čtyři doby. Čtyři. Já si myslím, že ta cesta, kterou započal ten český kalendář, to znamená, že se obrací s žádostí o kolegialitu, spoluautorství a spolutvůrcovství k lidem, který vlastně dopředu ani nezná. Je krásná, je vzrušující, myslím si, že je taková vlastenecká, dokonce taková až obrozenecká, že přece se obrací vlastně jakoby, na to nebude znít příliš znešeně, ale prostě na celý ten národ. Jestli se tam najdou lidi, kteří chtějí něco společného vytvořit, zejména když to dílo se jmenuje Český kalendář. Našel jsem lidi, který bych nikdy nenašel. Myslím si, že i oni se utvrdili v tom, že ten talent mají a že ta šance je, že je důležitý prostě tvořit. Babí léto, Franta hned Prokošík. Je nejpozoruhodnější na tom je, když to člověk najde jakoby v sám sobě. Jo. Když to, tak člověk jako tuší něco, ale mu potřebuje nějaký impuls, nějakou možnost. Jo. Jakmile se dostaví, tak teďka záleží na tom, jestli se člověk uchopí nebo ne. Teď bude potřeba jenom doufat, že si to najde svý publikum, které to shledá inspirativním a zase možná aspoň maličko to pozmění životy dalších lidí, těch, kteří to budou vnímat. Dočasně bytem na mizině, trvale hlášen v rozpacích, usilovně a neúčinně vytírám z očí vlhký sníh. Proč na mě ženy v podloubích volají? Stulím se k tobě, ljubljou. Žijeme v nádherné době. Žijeme v nádherné. Troškářským klisnám šustí žíně, jak do nich vítr zkus modých. Dva, kteří spolu byli v kině, dlouze se loučí ve dveřích. V sírech jsou díry a v láhvích lích, kdo si tu mumlá sám k sobě. Za rok jsem přečet 105 knih, žijeme v nádherné době. Nádherné době. Sedm hvězd sedí na Petříně, slétla se rada nejstarší, rokují v plynné hebrejštině o tom, co čte si každá z nich. V ozvěně slov a v kamíncích na Máralově hrobě úradek asi o odběh. Žijete v nádherné době. Žijete v nádherné době. Snad ses někde o trn pír psal pak své balady v mdlobě. Na lehkou váhu bral si vzdych,
žijeme v nádherném.